Dobrý den, já se jmenuji Karel Rudišar. Dobrý den, já se jmenuji Marek Ištok. Dnešním tématem je představení technologie hyperkonverované infrastruktury a její využití v prostředí hybridního cloudu. Marku, můžeme si ukázat tradiční přístup v aktuálních datových centrech, co naši zákazníci aktuálně řeší? Tak. Tradičné dátové, alebo koncept tradičného dátového centra všetci veľmi dobre poznáme, pretože je to taká tá obyčajná infraštruktúra, kde je viacero nejakých levelov alebo nejakých prvkov riešení. To znamená, v prvom rade sú tu nejaké servere, sú tu nejaké switche, čiže v roli nejakých SAN switchov, to znamená na prepoj serverovej infraštruktúry a diskového pola. A je tu proste nejaká dátové prepoje, rôzne komplikovanie. To znamená, už z tohto prvého pohľadu je vlastne vidno, že takáto infraštruktúra síce je funkčná, je stabilná, je mnoho rokov, mnoho desiatok rokov používaná, ale má aj nejaké nevýhody. A tá najväčšia nevýhoda, alebo najväčšia taká vlastnosť takéto riešení je z pohľadu toho, že sú komplexné, je vlastne náročnosť na nejaký management. To znamená, že sú náročné na správu. Ďalej, keď si predstavíte, keď vám toto príde v krabiciach, vybalíte to, zapojíte to, tak implementácia alebo konfigurácia alebo nejaké nasadenie, inštalácia je tiež niečo, čo nie je úplne triviálne a jednoduché. Treba si uvedomiť, že sú tu rôzne prvky rôznych výrobcov. Diskové pole samozrejme je úplne iná technológia ako switche pre storageovú sieť. Server s virtualizačným softverom je opätovne niečo, čo spolu nejakým spôsobom nesúvisí, až vo výsledku nám to dá to riešenie. To znamená, že tá ďalšia vlastnosť alebo ďalšia takáto vec je, že je to náročné na implementáciu, ktorá je komplikovaná, zdlhavá a podobne. Z tohto všetkého vlastne potom plynie aj, by som povedal, niekedy dôležité, niekedy menej dôležité. Menej dôležitý prvok, čo sú v podstate náklady na takéto riešenie. To znamená, či už z pohľadu TCO alebo nejakého return of investments, takéto riešenie vlastne zväčša stojí na vlastne nejaké vysoké náklady. Dobře, ale pořád se bavíme o tom, že tohleto prostředí vidíme nejčastěji. Ano, ano, určitě. A máme nějakou odpověď, máme nějaké rozumné řešení k tomuhle tomu? Máme, legacy řešení? Ano, je to v podstatě koncept, který se volá, tak jako jsem na začátku povedal, hyperkonvergovaný koncept, respektive ACI. V podání VMware-u, alebo je to velmi, velmi jednoduché, protože vlastně ten najdôležitejší zmysel to má v tom, že to vlastne zjednoduší túto komplikovanú infraštruktúru. Opätovne stále tu vystupujú, alebo stále používame hardware, čiže stále používame servere. Ale ten najväčší, alebo prvý veľký rozdiel je v tom, že miesto tradičného storage, ktorý je pripojený cez nejakú dátovú sieť, využívame, alebo utilizujeme disky, ktoré sú v daných serveroch. To znamená, z pohľadu nákladov to riešenie už v tomto okamihu dáva zmysel, pretože vlastne je to obyčajný komoditný hardware, sú to x86 servere. To znamená, nejsme v tomto prípade závislí na specializovaném hardwareu, specializovaných dodavatelích. Platí pořád to stejné pravidlo, že vSphere běží na čímkoliv. Presne tak. A ďalšia vec, ktorú doplním, že vlastne nie je potrebné budovať väčšinou komplikovanú fiber channelovú, alebo prípadne aj skazí dátovú sieť na prepoje, čo býva niekedy kameň úrazu. Takže, takéto riešenie, tak ako som povedal, toto sú proste servere, ktoré sú obyčajné servere, na ktorých beží vSphere. Management takéhoto prostredia, na rozdiel toho legacy, alebo toho tradičného, nie je taká, že tu mám vlastný management, tu mám vlastný management, tu mám vlastný management. Ten management je riešený komponentom alebo nástrojom, ktorý všetci veľmi dobre poznáme, to VMware vCenter, ktorý vlastne je schopný zabezpečiť konfiguráciu, deployment, monitoring, bežnú operačnú prevádzku takéhoto dátového centra. Čiže ďalší obrovský benefit je, keby som porovnal implementáciu alebo konfiguráciu, inštaláciu tohto riešenia, alebo nejaký deployment, inštaláciu tohto riešenia, tak je to niekoľko násobne rýchlejšie a je to obrovsky jednoduchšie.
To znamená, že i třeba z pohledu škálování jsme schopni tímhletím řešením oslovit jak malé, tak velké určitě zákazníky? Určitě ano. Vieme fungovať kľudne v takomto malom prevedení. Samozrejme, to rozširovanie sa deje veľmi, veľmi jednoducho pridávaním serverov nejakých virtualizačných nodov, prípadne škálovaním toho samotného hardwareu v rámci tých jednotlivých nodov. Jsem rád, že zmiňuješ to online rozšiřování. To je velice důležité pro ty větší zákazníky, kteří de facto nemusí plánovat s nějakým pětiletým horizontem, jaký hardware nakoupit. Přesně tak. Já bych se možná zmínil o tom, jakým způsobem tuto technologii využívá VMware ve svém vlastním řešení v podstatě hybridního cloudu, který je k dispozici v naší spolupráci s veřejným poskytovatelem cloudu společností Amazon. Máme službu, která se jmenuje VMware Cloud on AWS. A tahle ta prostředí, postavená na hyperkonverované infrastruktuře, jsou tím základním architektonickým prvkem, který používáme v datových centrech Amazonu proto, aby jsme vytvořili v jejich prostředí plně kompatibilní, 100% kompatibilní prostředí s vaším lokálním datovým virtuálním serverem. To znamená, že můžete migrovat aplikace, můžete přenášet vaše stávající aplikace, stávající data, a to za chodu nebo s nějakým minimálním výpadkem. A výhodou je, že v podstatě v datových centrech Amazonu můžete vytvářet několik instancí, rozšiřovat podobným způsobem, jako tady Marek zmiňoval, podle toho, jakou kapacitu potřebujete. Výhoda je, že i v tom konceptu, kdy se podíváme na staré prostředí a nové prostředí, tak díky technologiím, které všichni stávající uživatelé vlastně virtualizační platformy VMware znají, například vlastnost vMotion, jsou schopni z toho tradičního prostředí přemigrovat svoje aplikace zachodu do nového prostředí a zajistit tak migraci na tu novou platformu bez výpadku klíčových aplikací. Co se týká hybridního prostředí, tak samozřejmě naším cílem je nabídnout stejné vlastnosti v prostředí veřejného cloudu i v prostředí lokálního datového centra a vytvořit tak skutečně hybridní prostředí. To znamená, první varianta je VMware Cloud on AWS, druhá varianta pro ty zákazníky a pro ty regiony, ve kterých nemá Amazon svá lokální datová centra. Máme spoustu našich partnerů, kteří vlastně jsou schopni vytvořit úplně identické prostředí a nabídnout tak stejné nebo dokonce rozsáhlejší řešení, rozsáhlejší služby našim stávajícím zákazníkům. Přičemž z pohledu migrace aplikací jsme schopni libovolně v rámci jednotlivých prostředí, a to oboustranně, přesouvat aplikace v řádech hodin. Ta prostředí jsou stejná, nevyžadují modifikaci těch aplikačních prostředí, a umožníme tak vybudování naprosto portabilního prostředí, které funguje bez ohledu na to, jestli ta aplikace běží ve vašem lokálním datovém prostředí nebo jestli běží v prostředí veřejného cloudu. Ako je to z pohledu nějakého managementu? Jsou to stále rovnaké komponenty? Výhoda je, že ten management je naprosto identický. Tak. To znamená to, co běží v prostředí, řekněme, hyperkonverované infrastruktury, to, co stávající zákazníci znají ze svého stávajícího prostředí, funguje stejným způsobem i v těch nových, nových prostředích, které jsou k dispozici formou veřejné služby na bázi nějakého předplatného. A to je od nás pro dnes všechno. Děkujeme za pozornost. Děkujeme.